Kdybyste věděli, že můžete jediným rozhovorem pomoct svým dětem a vnukům, udělali byste to? No jasně, že jo. Přemluv vnuka. A taky vnučku. Víte, že jenom jedno z vašich 6 vnoučat půjde k volbám. Ale... Já to myslím v průměru. Radši půjdou na hokej, nebo do kina, nebo jezdit na longboardech. Takže jestli se do Evropského parlamentu dostanou různí extremisti a populisti, anebo, nevíte kdo? Budou za to moc hlavně mladí lidi. Oni to mají dneska jednoduchý. Jezdí si po Erasmech, volají z Německa jako z domova a nakupují na Amazonu. A myslí si, že to tak bude na pořád, jenomže my starší víme, že věci se můžou rychle změnit. Já, já. Británii mladí nepřišli k volbám. A teď se diví, co tam mají za bydec. Na začátku ty šašky nikdy nikdo nebere vážně. Naše vnoučata Evropský parlament nezajímá. A přitom rozhoduje o věcech, které by je zajímat měly. Třeba o tom, jestli tady budeme mít za 50 let kvůli suchu poušť. Tak zavolejte těm svým vnoučatům nebo jim napište přes WhatsApp, ať na to nekašlou a přijdou k těm urnám. Volebním. A když vás nebudou chtít poslechnout, tak klidně použijte nátlak. Žádnej štrůd. No prostě jim řekněte, ať to tam hodí pirátů. Kandidujou u nich samý šikovný lidi. Třeba ten Marcel, ten by se mi tam líbil. Nebo ta, jak... Děkuju. Já myslím, že už to chápou a přijdou. Že jo?